Pan Odvárka je tady, to mě těší. Tak prosím vás, tady máte taky. Slováka zasáhl blesk, skořila mu jen ponožka. Jestli tomu chcete věřit, můžete. Je to hodně těžký tomuhle uvěřit. Tohle už je reálnější. To je v Olomouci. Krytý bazén v Olomouci je kvůli počasí uzavřen. Odstávka potrvá pravděpodobně do úterý. Krytý bazén kvůli počasí. Něco se tam děje divně, ne? V 74 letech porodila dvojčata, aby ještě udělala radost manželovi. Chcete tomu věřit? Tak věřte. Ona je to, myslím, intka. No, já myslím, že tam bude problém s počtama spíš, než že by chtěla udělat radost v 74 letech. Na druhou stranu, přejme jim to. A tohle dobrý, tady je důležitý ten titulek. V metalických šatech vystavila své pověsné přednosti. Pověsné je nešťastný překlep u fotografie s poprsím. No ale stalo se. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.